Vláďa Křížek je hostem dalšího On Air. Dobrý den, vítám vás tady. Já vás taky vítám a děkuji za pozvání. Co jste se s tou sem poslouchal? Svýho manažera. A naposledy, když jste si pustil nějakou hudbu, tak co to bylo? Jako ale vyloženě cíleně, ne? Že to třeba hrálo v rádiu? Ne, cíleně. Já rádio neposlouchám. Ale cíleně ano a jsem se zamiloval do Beatles. Najednou jsem zjistil, že přes toho Elvise a ty Beatles to byl, to byl základní kámen toho, co se potom dělo. Který období? Oni každá deska měli dvě do roka a každá byla trochu jiná. Tak takhle bych to ani nebral. Tam prostě byl zlom. Ať to byla jakákoliv deska, kde, za, kde zazněly jejich písničky, tak jak říkal Paul McCartney, jako krást můžeš, ale musíš být originální. Jako slyšíš tam ty noty těch starých muzikantů, všecko, ale ten punc té spolupráce Lennon, Cartney, to nakonec Harrison taky byl skvělý. Že? Takže Beatles. No. To není hudba, na které jste vyrostli. Vy jste 63, ale před prvníma kapelama jsem toho moc nedohledal. Vlastně jako na co jste třeba poslouchal, kde jste začal se zpěvem. Ne, no tak my jako kluci už jsme poslouchali muziku, že jo. A vlastně ty Beatles jsme slyšeli od kamarádů, kterým tenkrát bylo 17 a nám bylo 12, na kytaru hrát, že jo. Jako, takže, a byl tam ale i Olda Říha třeba, jo. Boys XY a takovéhle věci. Vlastně na, na Oldovu písničku jsem vlastně se učil A-mol. Zrovna nedávno jsem mu volal a říkal, Oldo, já bych si to tak chtěl s tebou zaspívat, Boys XY. A on, jo, teď jdu na turné, až dojedeme turné, tak se dovolneme. Tak se na to moc těším, protože jsou takový lidi, se kterými já bych chtěl ještě to stihnout, když to tak řeknu. Jo. Teď nemluvím jenom o nich, ale i o sobě. A to je třeba Láďa Myšík. Jo, s tím bych si chtěl strašně zaspívat duet. A mezi ně patří i Olda. A teď jsme udělali s kamarádem Jirkou Rajnem, byl to jeho nápad, uh, udělat slzy tvý mámy. Mm -hmm od Olympiku a přijel i Petr na, mě, na videoklip, když se natáčel, tak nám to pěkně oddirigoval. A jako v branži asi se už prosáklo, že my jsme spolu pomalu 30 let nemluvili, jo? protože my jsme s Petrem začali dělat solovou desku a potom jsme se nějak jako vy nedohodli a vlastně tak nějak se to zavřelo u toho Petra a já jsem potom místo té desky udělal Damien z bráchu. mm jasně. Takže bylo hezký po těch letech přijet a obejmout se. Pro mě to bylo velice krásný. Jako od, odpouštění je vlastně... Já říkám odpouštěj a uzdravíš se. Ten, kdo v sobě vlastně tu energii nosí, nedokáže se jich zbavit, tak vlastně on je o sám o sobě otrokem. To znamená, když dokážeš prostě odpustit, tak se osvobozuješ. Když jsem zmínil ty první kapely, já jsem dohledal jména jako Nervus Vagus, Nervus, Vegus Nervus vlastně to byl, A BMM, tam Orient, co jste tehdy hráli? Co to je Nervus Vegus? Na, našel jsem to, našel jsem to někde no to na... Z na, na, na jsme asi v 15, bráchů bylo možná 14, založili jsme kapelu B, BHM. BHM? Po, potom přijeli vlastně BHM zprávy, to byl Michal Pavlíček, že ho? A říkám, to, to, tak je ty. Aha, tak jsme se jmenovali Jety, potom jsme zjistili, že je taky už Jety. Ano, a než jsme se značili přejmenovat, tak jsem byl na vojně. Jasně. Ale to byly první začátky. To souznění, my jsme začali hrát u kamaráda Radka Jirásků, bubeníka, samozvaného bubeníka, jako já jsem byl samozvaný kytarista a Bracha byl samozvaný basista, jako byli všichni samozvaný a potom se zamiluješ do těch nástrojů a začneš se zdokonalovat. A já si pamatuju, jak ten rady hrál na krabice, převázalý nějakou lepenkou. A já jsem držel tu akustiku a hrál jsem prostě noty, které mě napadaly. A nedávno jsem si vlastně uvědomil, jak člověk začne tu práci dělat profesionálně, že přichází o tady ty věci, jakoby na prostý euforie, která je tichá, ale jako ohromení, jak ta kytara s, tím, s tou krabicí, když začne hrát spolu, jak je to krásný. Jo? Že člověk potom poleta, jede do studia a do Německa zpívat a tamhle a toto. A vlastně už se soustředuje jenom na tu profesionální přístup k té muzice. Ale já si vzpomínám na ty začátky to, toho úžasu, kdy já začnu hrát na starou akustiku a Radek začne hrát na tu krabici, ale už se do sebe trefíme. A teď poprvé to sedne. Krásný, jako to je krásný. Můžu říct, že mám velkou radost z toho, že po, po, po asi šesti letech, co jsem byl u Citrónu, takže se vrací na, na scénu Kreson, kde já si zaspomínám, já už to beru tak. Vlastně na začátku jsem se vrátil k Vitacitu a dostali jsme ho nahoru, zahrali jsme si, já chci se ptát těch králů, Drákulu a milion krásných dalších věcí spolu. Potom, ten citron jakoby se vozval, další satisfakce, jako taková krásná spolupráce s Radimem, který odešel už na věčnosti. Ano. A já mu děkuju, že, že jsem s ním mohl ještě bejt a dát dohromady rebeli, rebelů. Že ta euforie, která z něj šla, jo, s kytarou změníme svět, on byl v, v zásadě, co se týče toho vztahu k muzice, jako dítě. Jenom si chtěl hrát a na něm bylo vidět, že to miluje že i v tom studiu, když se něco povedlo, tak začal rychle chodit a, a cítil jsem, jak to miluje prostě, jo. A jako jsem rád, že jsme to mohli spolu ještě zažít, my jsme věděli od Radegastu, že nám to spolu fungovat bude, jo. A když jsem přijel do, do toho Citrónu, on, on mě lákal na to, že budeme spolu dělat muzikál. A já říkám, muzikál jsem vždycky chtěl, ale svůj, takže když ho budeme dělat spolu, tak bude náš. A najednou jsem zjistil, že on až tak po tom muzikálu jako tak rychle zase neprahne jako po tom, že citrony absolutním rozkladu, že tam zůstal sám a že chce dělat citron. A já jsem taky říkal, a jako další desku citronu mám zpívat. A najednou mi to došlo. Jako seděl jsem doma a říkám, počkej, ten raději no po tobě chce, aby si dělal citron. A to byl velký problém, protože já jsem byl s Krejzonem, a Říkal jsem si, ale jako asi jsem to chtěl, protože jsem si namlouval, že obě ty kapely můžou spolu fungovat jako dvě křídla andělů. Krejzon s Citrónem prostě třeba i společně si zahrát a spojit ty fanoušky, a já jsem se splet. Bohužel ty dvě kapely spolu fungovat v podstatě nemůžou, protože jedna, já sám sobě to jsem konkurentem, jo, a jsem, i ty fanoušci, přece jenom Krejzon má o těch 10-15 let ty fanoušky níž, mm -hmm. A teď, teď, teď se to projevuje úplně nejvíc. Jezdíme v podstatě po akcích, jako jsou třeba narozeniny, svatby, křtiny prostě. A, a jako i tu akustickou verzi jedeme teď vlastně na, první ple, na prvním plese jsme teď byli a ten starosta vyrost na Krejsonu, jo, úplně mě zbožňuje a je vidět, je to o těch fanouškách, který, jak já říkám, to není o mně, já, který umělci si myslí, že je to snad o nich ten úspěch. Jako, my nejsme nic, my v podstatě můžeme vy, vy, vy něco vyslat, a když nedostaneme prostě zpátky ten odraz, tak z nás nic nezbude. Já, když člověk nedostane talent ze zhora, už se s ním rodí, že jo? Já říkám, zpěvák není tím, že si řekne, že je zpěvák. Zpěvákem se člověk rodí, tím se nestává. Buď to, to jsou ty štentam. povolání a zaměstnání, ne, jestli je člověk povolání. Ne, to je, to je ten výslu. Radim hladík, prostě to, je ten, to, to, to je prostě Michal Pavlíček, Michal Kocáp na klávesi, těch muzikantů, kteří se narodili jako muzikanti, moc není. Potom jsou ty ostatní, ty jsou taky důležitý, že ho tomu milují. A já někdy říkám, když vidím tu pleádu, prostě ty nabídky, tak si říkám, že někde je to víc odvahy než, než talentu. Jo, ale ta dneska, dneska je doba taková ukázala, že když budeš víc křičet a víc chválit a víc děkovat, než umíš, tak budeš, může se ti to povést. Já když se vrátím ještě do toho uh, poloviny 80. let, uh, že to bylo tak, že Dan Horina odcházel, odcházel z Vitacitu, mm -hmm. a, protože měl nějaký úraz nohy, myslím, uh, takže vy jste tam vlastně nastoupil, což už tehdy byla kapela, která rychle vlastně jako rostla. Co to pro vás tehdy znamenalo vlastně jako prospěváka z toho Orientu, pokud jim tehdy ještě? No, tak no, vždycky všechno je. Víte, tady ten svět je takový, jaký bych chtěl být, ale není. Všechno, co můžete vidět, jak se ty lidi tvářejí, jak se snaží působit, to je čistě jenom svým způsobem touha to, celého toho světa, byt, byt, aby to bylo všechno in. Víme sami, prostě, co nosíme uvnitř sebe. Jako s tou nohou, má, jestli si, si nesplet horinu ve tu s nohou, ze standou hranickým s nohou. Aha, možná ano. Aha. Jo, jo. Tak samozřejmě my jsme s tím tamem jeli a jeli jsme tam Jarda Janák, že od do dneška si voláme, Zlatíčko, prostě krásný člověk. Teď jsme byli v divadle, jsme měli vystoupení akustický a Jaroušek se přišel podívat na nás. To bylo hezký. Ale chci říct, že teď píšu knížky tady o těch tématech. Začal jsem duetama a potom narodil jsem se a šel, to, to bude můj život a potom přijde samozřejmě tam Vitacit, Citron, Crazon, Damiens. Teď přišel ten čas, kdy vlastně začínám rekapitulovat. Slavnější už nebudem, to už bylo, ale jako vracím se k tomu, že Lidi, kteří si myslí, že je to o nich, tak já vím, že ní. Je to o těch lidech, kteří vás chtějí vidět. Ano, byl si tady, zaspíval si vzdálená, OK. Čarovná noc, všecko dobrý. Ale to jsou jejich vzpomínky. Já se to viděl u toho starosty, Zděnka teď, jo? když jsme tam byli. E, to jsou jejich vzpomínky, jejich životů, které jsou vlastně iniciované a vlastně se vrací zpátky k tomu prožitku tou písničkou. A tak jak se ty fanoušci teď prostě blíže k té padesátce. A dokonce jsme měli narozeniny pro Marušku a já říkám na Tomáše Krauze, e, a kolik je Marušce? A on říká, má kulaté. Já říkám, Ježíšku, kulaté. A kolik teda má? 70. A já jsem tak stál a říkám, a kolik mě bylo v 27, kolik bylo té Marušce? tenkrát 40 něco. A Tak si vlastně uvědomíš, že oni stárnou, Potom zapomenou, potom přijdou děti, prostě starosti, všecko. Potom děti odchází a oni si vzpomínají na to, poslední den si má, ok, vzdálená. A teďko, teďko vlastně zrovna tak jako já v těch 60, vlastně vzpomínají na to hezký. Od vojny, prostě od školy, od střední školy, pověška, prostě všecko, prostě to takhle letí. A teď najednou tu písničku slyší teď najednou z toho Facebooku nebo někde slyší prostě refrén nejde, nejde, čas vrátit zpátky. OK, On říká, no, to je. A teď přišla ta doba, ta, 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 rekapitulace bude trvat, tak já počítám 3, 4, 5 let, kdy oni to budou chtít zažít znova. A my se teď ocitáme prostě na narozeninách, kde, kde 50-letý kluk mu ukápne za, Ale to není proto, že, ja, že, že je zamilovaný do mě, ale do, do těch svých vzpomínek. Do, do sebe v 15 Já je. jsem jenom to zrcadlo. Já jsem jenom ten odraz těch vzpomínek jejich životů. Jo? A ten, kdo si myslí, že by mohl být tak slavný, chudák, jako jo, to můžu říct, že já to tak necítím. No. Nicméně ta sláva byla opravdu mimořádná. A potom vlastně vy jste přešel do Citronu, tak je, že vlastně ještě, OK, když to přeskočím, tak bylo období Vitace, přišel tam samozřejmě Miloš Dodo doležal. Já jsem vlastně Vitaci nikdy nevěděl ještě s váma, to jsem nestihl. Viděl jsem až potom, až s Dodem naživo v těch osmdesátkách. Ale pak jste přišel do Citronu. Jak se to vlastně stalo? To bylo tím, že těle Radím Pařízek dělat tehdy ten muzikál, jak jste říkal? Tak no, to, jako... to, bylo teď před tím rebelem. To, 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 bylo teď. Dobře. A mi to bylo Sadní, jako, no, jo. to, že se rozhodnul, že za mnou přijede a, a že se budeme bavit o tom, že uděláme ještě jednou v podstatě něco za něco jako s Radegastem, s tou první deskou, kterou jsem já zpíval s Citronem. Jak to všechno bylo? To se všechno doví v knížkách, jako my, který to tam napíšu, ale ne, nebylo to tak, jak to vypadá. Bylo to, bylo to docela dost hustý. Jako, byla to pro mě extra třída citron. Extra škola, jako vlastně první profesionální kapela, kde já jsem zažíval 17 koncertů za sebou. Jako byl to strašný tlak. Vytacit, my jsme se tak s Vytačitem, když jsem tam přišel, tak jsme se tak houpali, to vzpomínám do dneška, jak jsme jeli prostě pátek, sobota tancovačku čtyřhodinovou, jo, tady někde u Kolína, a vlastně s příchodem Doda. Se velice rychle vznikaly věci, které do dneška hrají s Karizomem. Já chci se ptát těch králů. A, a Drákula prostě, jo, a Snad odpustíš a, a další věci. A je, s Dodem jsme se dostávali velice rychle, během roku vlastně jsme se dostávali na koncertní pódia. Protože Dodo, my, my jsme si hrozně jako, co se týče skládání, my jsme si to vlastně jako jenom dávali. To, to, ta, ta, jeho, řekl bych, kyselost, útrpnost, urputnost, řekl bych, s takovým, s takovým mým, jakoby, neřik, nechci říct sladkým, ale s takovým tím líbivým. Lirickým je, ty, Jo, no. s takovým tou lirikou, i když ty texty nebyly tenkrát až tak moc Ale jako Nějak člověk začít musí, jo? A tak s Dodem nám to šlo takovým způsobem, že nás fanoušci začali opravdu silně prostě nějakým způsobem vnímat. Tenkrát si vzpomínám na Rakajnu, jak jsme byli na Barče, a já jsem koukal na ten Rakajn, a to je další věc, kterou bych si chtěl zaspívat. To, co bylo. Ta ta písnička. To, co bylo, dů, dů, dů. jo? Tak to jsem říkal, Aleši, to jsem si s tebou ještě chtěl zaspívat jako to by bylo hezký, tak jako s myšíkem, jak on to tam zpívá, Láděk, to je A mrtví milovat nemohou. Myšíka, ano. Ty, to je tak hrubý, ale. Jako normálně vám říkám, jestli tady někde něco hrálo a extra prostě hrálo ve srovnání s celosvětovým, jo, to byl výběr. Já jsem to vynímal prostě, jo? Jak, jak, ta kapela prostě hraje. No, věřitelná, jako co se týče prostě toho všeho, co, co, má prostě ta kapela mít v tu chvíli, kdy zapnou. Jo? A to je, to je prostě taky. No. To, já vlastně jsem se zamiloval, jsem viděl Myšíka prvně na hřišti, jo, tam, tam byl Chmelová brigáda, oni tam hráli, a tam jsem se poprvé jakoby zamiloval na Myšíkovi a tak ho nosím. Zrovna tak jako Prokopa, jo, Michala. To jsem viděl jednou prostě na koncertě takovým úžasným, takovým úžasným dřev, dřevěným, jakoby velkým altánu, kde on hrál a když přišel, a začal zpívat, tak jsem cítil takovou personu z něj, takovou gráci, jako krásný. Takže jsou lidi, kteří mám moc rád a určitě je jich daleko víc, než tady můžu jmenovat. Třeba s Hladíkem, že jo, s Radimem. To mám v té knížce teď. Píšu knížku duety a lidé mému srdci vzácní. A mezi nimi byl i Michal, že jo. Nebo radím hladíka. Teď, teď, teď už já, já tady ty Pavlíčky a ty Hladíky mám velice blízko u sebe, protože to patří opravdu k tomu nejlepšímu, co, co tady jako jsme měli a máme. A e, jsme seděli, jsme seděli u něj doma u Radima a vlastně já jsem byl ve Vitacitu a ze Šumavský jsem se dostal na Jiřího Spoděbra přes silnici. A tak jsme diskutovali o tom, že já bych snad zpíval v, v Blue Effect jako. Nakonec tam zpíval nějaký Křížek, ale to jsem nebyl já. Ale to byla taková doba, kdy už, kdy, kdy jsem spolupracoval s Michalem Pavlíčkem, ale umřela mu maminka tenkrát a on mi dal písničku, abych ji zpracoval a to téma bylo tak těžký, že jsem v těch svých 23, 24 těch letech jsem nedokázal to obejmout a rozvinout. Neměl jsem na to prostě, jo. Neměl jsem na to prostě, ještě, ještě jsem nebyl zralej na takovéhle věci. A a vedle toho, ten, vlastně, my jsme vyhráli nějaký ten festival s tím s Větacitem a tam se to otevřelo. Vododa měla zájem, Kocáb, jako najednou prostě viděli talent, to, tak se s tím chtěli spojit, což, což je naprosto přirozený. Já tady skáču teda z jedné věci na druhou. Ale nevadí, ale e, souvisí to. Souvisí to všechno spolu. E, vlastně v tu chvíli, kdyby jsme se začali tak jakoby objímat, s Radimem hladíkem, jako, jako umělecky, tak najednou přišel Telegram, prostě, jo, křížek do citronu. Nechci nikomu brát iluze, ale producent v Německu prostě chtěl jiného zpěváka. Mm -hmm. to, že si do toho standard zlomil nohu. To byl takový hezký argument. Nebylo to nic příjemného, ale, jak to říkal Dickinson, když, když se tam dohadovali o tom, vlastně, proč vyměnil. Jak se jmenoval ten zpěvák před ním? Paul Diano. Diano. Paul Diano. A on se tak usmál, Dickinson, a říká, jsou věci tak, jak mají být. Ano, ano. Show business je show business. Iron Maiden muselo přesáhnout hranice Anglie. Jo? A v Německu chtěl prostě jinýho zpěváka. Uh, nevím, ale raději si vybral mě a zkusil mě oslovit. A to, prostě bylo tak, že najednou vlastně radím hladík a to všecko, najednou to šlo pryč všecko úplně. Jo, jako pravda byla taková, že Vita furt byla amatérská kapela. I když jsme měli vysoké tendence prostě se dostat do profesionální ligy, tak po mně už komančové šli. Jako já jsem neměla práci moc času. <laughs> spíš jsem byl v té zkuševně a spíš jsem furt něco hrál. A nebo jsem si mlátil sám ty nátepníky, které se tady koupit nedali. A jako už na průmce kluci viděli, že když jim tekly nervy z mechaniky prostě nebo ze strojírenské technologie, tak já jsem si tam psal texty a vůbec mi to v podstatě nezajímalo. Já jsem zabral na, na jedna a půl nebo jedna šest nebo kolik to bylo v průměru, jenom když jsem potřeboval papíry jako na autě, jak zadarmo. <laughs> to jsme tam dělali ve druháku, jo, ale tak to prostě bylo. Přišel jsem do Citronova a začal začlo to fakt tam. Ale už tam třeba byla skladba, už zase mi schází, na Regastu, což byla samozřejmě balada, taková ta lirická vlastně, už tam byl takový ten nástřel toho třeba i Krejsonu, vlastně jako Damien, zdejme tomu. To byl nástřel Křížka, že jo. No. Jako já můžu zpívat, Svůj hlas teď k mému dej. Je Tam to můžu zpívat. Mám tě rád každé ráno víc, než tří čarou na noc. Furt jsem to já? A o tom to je? Jako jo, že vlastně já nejsem ten nebo ten nebo ten. Je teda pravda, že co se týče Damiens, tak to bylo takový přecukrovaný, bylo to daný ta, samozřejmě tím, že celosvětově šel ten heavy metal pryč. Já jsem vlastně věděl, že jestli chci udělat dobrou desku Dam Damienc, takže musím oslovit Jana Němce. Jan nás opustil, je to pár týdnů a myslím na něj. A já jsem ještě měl tu sílu po těch letech mu volat asi před rokem a říct mu, Honzo, děkuji za všechno, co jsi pro mě učinil, nakonec pro Citron, pro Grayson i pro ten Damienc Děkuji ti moc a jsem rád, že jsem to stihl, protože my už jsme nebyli v kontaktu. Jo? A Pane když na klávesi, co jsem to chtěl vlastně říct. No, když se vrátíme třeba do toho roku 90, ještě potom vlastně vznikl ten Crayson, a jste říkal, nešlo to dohromady, chtěl jste, aby byl Citron kreson vedle sebe, byla, byla, to ale pro sebe konkurence. Nicméně ten Crayson opravdu, vlastně dá se říct, nebo Citron byl první ve Slavíkovi, že jo, v roce 88 dokonce, ale ten Crayson potom, co do popularity, ho ještě překonal vlastně najednou. Jak to tam třeba, jako, jaké to byly vztahy potom mezi Kresonem a Citronem? Žádný. Já jsem vlastně věděl, že z toho citronu musím odejít. Já jsem byl takový, prostě, že jsem měl svůj názor. Akceptoval jsem samozřejmě názor většiny nebo názor, názor Pařížska. protože Pařes to byl motor, to byl, to byl opravdu duch toho citronu. Odešel a, je, a už není. Jako jo, on byl citron. Takový, jakou jsme znali. A Teď pojedeme turné, kde se objeví Venca Vlasáků a Jarda Bartoň a zazní ještě Radegast, Valašský rok. A nevím, co všechno z toho Radegastu zazní, ale tam jsem cítil, když přišli jako hosté na Mástru Hovrok, anebo přišli na to Plameny v, v Plameniv Ostravě, nebo jak se to jmenuje, Ostra, jak je to, Ostrava v Plameny, tak jak si stoup ten Jarda s Vencou vedle mě, tak jsem cítil prostě, že to je ten citron. To je ten citron prostě, když se budeme bavit fakt o citronu. My jsme potvrdili s klukama, s, novým obsazením, že, s, s Jirkou Rajnem, Pavlíkem Hanusem, my jsme potvrdili to, že ta nová sestava je životaschopná, Že dokáže prostě zaujmout fanoušky a udělat desku, jako je, udělat prostě písničky, které lidi osloví. A ale když si to tak vemu, tak když přijdou ty starý a budeme se bavit o tom starým a ty kluci začnou hrát Radegas, tak já řeknu, přijďte se podívat na turné, který začíná v, vlastně v Praze, prvního, 2. Plzni. A je to všechno na stránkách Citronu. Přijďte se podívat, Bůh ví, že uslyšíte Citron naposled, tak jak je. Jako já to říkám na rovinu. Bůh ví, já nevím, to ví jenom on, ale mám ten pocit, že ten, kdo chce slyšet tak, jak to znělo, také se přijde podívat. Čas rychle běží. Vy jste ale taky tehdy spolupracoval s Karlem Svobodou na písničce k seriálu Dlouhá míle o běžcích. A vlastně já mám trošku pocit, že zpětně už je tam takový náznak toho, co vlastně potom byly ty Damiens. Vlastně byl to takový ten střední prout, vlastně už tam nebyl žádný metal. Taková první vaše jako dá se říct, jako první zabroušení vlastně tady do tohohle, do, do stylu, který je vyloženě popový. Jak to došlo? Já jsem to pívat nechtěl. Vážně? Já jsem, já přijel z Německa se vzdálenou, s nocí. A manažer na mě říká, hele, Karel bych chtěl naspívat nějakou písničku do, nějakého seriálu. A já říkám, já, a, ti pustím, jo? Lelele, přítel, zavání tu přátelství je vzácné. Lásku neprohodmikej. Říkám, to zpívat nebudu. Já nejsem žádný popík, ty varo. Já jsem heavy metal. Já jsem rokový zpěvák. A on tak na mě koukal a říká, no já nevím, poběží to v televizi. Já nevím prostě. Říkám, ne, řekni mu, že ne. Já, já mám rád Karla, všecko dobrý, ale já to zpívat nechci. Jenom že oni se nevzdali. Oni do mě šli dál a za týden znova přišli já už jsem řekl, hele, já nevím, už jsem to jednou řekl. Znova přišli a on říká nakonec, hele, jako, pojď mu to říct sám, pojď mu to tomu Karlovi říct sám, že to nechceš, protože on si myslí, že jsem mě to vůbec neřekl. A tak, tak tě tam dostal. On mi naložil do auta a odvez mi do těch Jevan. A on přišel, když, jako Karel, když přišel, tak někdo přišel. Kouká na mě a říká, tak co? Jdem to naspívat? <laughs> Klasika. Bylo rozhodnuto. Nebylo rozhodnuto. A říkám, hele Karle, to nebude asi pro mě. Víš? a on, hele Láďo, pojď Pojď, já ti něco ukážu. Odevřel garáž. Přijed, tam stál Jaguar a já nevím, co ještě, prostě jaký vybraný kousky. <laughs> <laughs> já jsem to nechápal, jako co. <laughs> já, já jsem koukal na ty auta a no, on říkal, Hodíš to? Tak, pojď, ještě něco ukážel. A potom mě přivedl do studia a tam ty a ohle, a to otevřel. A, a tam zvíjel ty bedny a kohe pult a to všechno. A pomáhá stát i Stanway. Jestli chceš být slavný, a bohatý teda, tak tě musí znát poslední babička na vesnici. No jasný, ne? Jako jeho by bylo, jako, hele, já, jsem typ člověka, který když vidí, že to někdo strašně chce, tak ještě pracuji s tím svým pocitem. Nejsem takový člověk, že bych řekl, ale už jsem jednou řekl, že ne. Tak ne, prostě najednou, protože jsem toho člověka viděl, jak on tu muziku miluje. On ji fakt miloval, jo. Postupem toho času, on dělal prostě písničky třeba pro Suzy zavolal mi a říkal, já to potřebuji zítra Suzy mě poslat ráno, přijeď to naspíj. A já jsem jel, protože jsem uměl rád svým způsobem. On mi ladářil do těch muzikálů, do toho Monte Christa, já nevím, a já říkám, já chci svůj muzikál. Jako fakt jsem to tak ale cítil, že Mám připravené noty na muzikál, byl by krásný. Ale krása. Krásná melodie, která by se nejenom objevila prostě a a byla, byla by česká, byl, byl by to autentický náš muzikál, který by se mohl muzikál melodicky a, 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 vůbec jako tomu Karlovi Svobodu nebo Michalovi Davidovi, jo, Kleopatra, nádherná věc, tak jako je těžký, oni si mohou radši seriál zvenku a ještě si hlídají to kolečko, aby se tam mezi nikdo nedostal. Takže jako bejt dobrý nestačí. Musíš mít ty správný lidi kolem sebe. Jestli mě se někdy podaří udělat muzikál, který mám v podstatě, dá se říct, připravený s Tomášem Kimplem, který ho považuji za absolutní Výjimečnou bytost tady, tady vůbec na naší scéně. On teda má úspěchy v Anglii, ale to je opravdu velký miláček, obrovský talent. A já mu volám, on říká: Já ho chválím, že? A on říká: A já na to piano jenom hraju ale já jsem nepoznal nikoho, kdo by byl tak blízko. On totiž způsobil něco, co je chlap a ta nasadí tak vysokou laťku, že už si potom žádnou nenajdeš. Jo? Tak já jsem byl s mnoha lidma, který fakt umí na ten kláves, jo? ale on mě úplně objal. My, když jsme dělali spolu desku, my jsme dělali dvě desky už před 20 lety spolu, tak jako já jsem cítil prostě je ta, takový souznění těch duší prostě, jo. Takový souznění prostě. Jak, jak, se okamžitě prostě začíná plíst. Co pánek? Okamžitě. To bylo něco tak krásného. A tak uvidím, jestli ten muzikál někdy vznikne. Co se týče mě, tak bych byl šťastný, kdybych si mohl sednout a pracovat. Ale chybí mi nějakých 15 a milionů. A, a nebo jsme se bavili s klukama v Karlíně, že by to vzniklo v Karlíně, ale tam prý se nedostaneme vůbec letos. Nebo vůbec teď neví. Jo? Takže já to nechám takhle volně, ale Krásný, jako krásný. Říkal jsem, mohl by to být Hus. Nebo by to mohl být Karel IV. nebo svatý Václav. Něco takového krásného, co by, co by zůstalo. Ne, jako, nos o, jako upíře a tady ty věci, a co mají lidi rádi, tak si tam sednou, mevou si ty bombony. <laughs> Jako, Jakože by to bylo hezký. Tak ne? Říkala jedna paní, jedna, ty chceš dělat Husa? Tak to budeš pořád chudý. Jenomže já zjišťuju jednu věc. Peníze jsou jako nalej a vylej. Člověk je potřebuje pro to, aby si mohl koupit ty základní věci. Ale s penězma je to tak, že stejně utratíš. A potom to stojí, ty na to koukáš. A říkáš si, neměl jsem si radši číst u řeky? Neměl jsem se radši procházet v lese? Když je to je nalej a bylej. No měl. Takže to teď dělám. A... Já jsem strašně šťastný, že teď mám, my máme agenturu, ty a já, SRO spol, a nám to tak, mně to tak krásně funguje. Já cítím, teda agentura, která opravdu pracuje denně a, a, a velice tvrdě, a nám se to začíná vracet v tom, že ty fanoušci se zvedají. A teď se vozívají prostě, tady starosta Zděnda, ahoj, a, a tady ten, a tady ten, vlastně každý den, já cítím tu rekapitulaci obrovskou, ty odezvy toho času, kdy se začíná rekapitulovat, ne ani oslavovat křížek, ale začíná se rekapitulovat právě to odešli nám děti, Teď máme chvilku čas, tu chvilku, kdy se člověk sklidní, tak začne vlastně vzpomínat. Ty vzpomínky, spomínky se vracejí, jo, jak v citronu. A teď se to celý otvírá a <laughs> jako, jako idiot by si možná mohl myslet, že, že jsem zase slavný, jo? ale není to tak. Jako je to opravdu jenom odrastý doby, jak si říkal, Kraeson byl vele úspěšný. Ale já říkám ještě, tu desku Damien jsem dělal s Němcem a přijel jsem do Německa a on mi říká, jestli chceš dělat Big Beat. To bylo po Kraesonu, Potom šel ten heavy metal pryč, jo? A jestli chceš dělat Big Beat, tak to už dneska nikoho nezajímá. Takže to byl ten důvod, vlastně jsem se chtěl ptát, Ne, vlastně, ne to to, to Creyson, Zanikl Krejson a vznikl Améance. Vlastně. No ne, ne, zanikl. My jsme s Krejsonem v podstatě nepřekonali tu dobu. Já jsem, já jsem vypověděl v podstatě. Já jsem z té koleje vystoupil, protože jsme s Krejsonem skončili vlastně, kdy všechno bylo tak drahý nafta všecko, že už si neúvesl vlastně tu scénu. Jo? Tak jsme skončili na tancovačce, kde jsme jako by hráli jako jako slavná kapela, jsme hráli hodinu a po nás čtyři hodiny hrála Jasně, místní kapela prostě a, a mlátila to. A já jsem tam tak seděl a říkám, já to nechci. Já tohle to nechci, jako a šel jsem domů. Říkám, dobře, tak byly tam i nějaký další věci, jako v partě, že jo, jako Jarda prostě jel na ryby, jako klasický Jarinek Bartoňu odjíždí na ryby. On to dá, svět, světová špička, jako jo, Ale tak jsem říkal, ten jeden na ryby, tohle to. Tamhle ten prostě uražený, že já bez Jardy nechci hrát. Prostě pět a se úplně urazil. Když jsem řekl, že bez Bartoně to nevidím, tak, tak, prostě, že končí. No tak jako tak jsem řekl, tak jděte domů. A, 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 <laughs> a tam jsem prostě viděl, jenom, jsem si představil, co jsme vlastně dělali s bráchou. Pustil jsem si nějaký starý věci, jsem si zahrál. A říkám, bracha, pojď uděláme tohle, a on říká, fakt jo, no tak jo, tak jo, tak jsme začali prostě rok rád. A potom přijde Němec a říká, ale bych být ne, ty vole, žádný nějaký ty to jako, na to já už nebudu. Jo. Žádný running prostě nic. No tak to prostě jsme to vzdali dohromady tím tím způsobem, vlastně to byly písničky, že jo. A dneska přijedu a ty, co si nespomínají na vzdálenou, a je jim třeba 40, tak si vzpomínají na no, A to jsou dva hity, to jsou dva hity. A, a podařilo se Radimovi Pařízku, se podařilo z té schoulený. Schoulená, tak bezbraná. Jo? Tak z toho se mu podařilo ještě udělat takový hit, že já přijedu a schoulenou můžu postavit vedle vzdálený. Jako, nebo mám tě rád. To prostě opravdu, a on říká, Ládio. stálo mi to více jak milion. Ale <laughs> jako opravdu, můžeš mít na zahradě hezký kitky, dokávat tě někdo nenafotí, anebo tiskne do novin, tak se to nikdo nedoví. <laughs> Já jsem vždycky přemýšlel, jak vlastně vznikl ten název Damien, se si to souviselo s tím Satan přichází. Satán. Damien. Damian? Damien, Damien, ano, malý Damien. Jak se znalo to jméno Damiens? A oh, nevím, to jsem takhle jmenovala snad indiánský indiansk, indi, ten, mm -hmm. kmen. Tehdy to byl ale opravdu jako obrovský zářez, vlastně to byla jedna z nejhranějších písniček Mám tě rád v rádích v roce 97-98. Jo, říkal Karel, Láďo, svoboda, nic lepšího si nevymyslel. A je to fakt můj brácha? Je to... <laughs> fakt, je to můj brácha. Oni totiž mysleli, že to není můj brácha. Jasně. Oni si mysleli, že jsme to nahráli, jo. Ale Karel taky byl god. Říká, to si vemu, Láďo, pojďte se mnou, jako jo pojďte se mnou na koncertní šňůru a vlastně se svobodou jsme měli, když dělal Machálkovou. Mm -hmm. ano. První DVD prostě bude, první DVD bude, byl megaloman Karel, nádherný, jako jo. Si pamatuju, jak tam přišel a říkal, víš, co mám tady v ruce? A první digitální jako záznamník, jo, jako byl ty Volkmeny. Tak ten byl ještě menší, ale už byl na digitální kazetu. Jo, a tak to mi ukazoval, co má najednou mu spat na zem, v tom studiu. <laughs> Takhle koukal položil položilo takhle na, to, na, na, někam tam u těch kytek, na ten stoleček a mluvil dál, jako by se nic nestalo. <laughs> jo, normální člověk řekl, že spíš měl v hlavě to, co řekl jeden v můj bore. Říkám, jestli mě budeš tou kamerou točit, já ji vemu ze srandy samozřejmě. Jirko, já ji vemu a normálně ji ní švihnu vozem. A on na mě kouká, Jirka, a z toho se strašně uči, po, vždycky na to vzpomínám a ponaučuju se z toho. On říká, místo nějakého afektu a nebo místo cokoliv jiného řekl, tak si koupím jinou a lepší. <laughs> to se, jo, jako když byl člověk mladý, tak mu třeba něco spadlo, někde se uhodil do nohy, tak hned nadával. A dneska, to mám od Jirky tak to jako směju. <laughs> a vlastně to musíš nějak potlačit tu bolest, která nastoupí. Ale snažím se ten, ten život nevidět tak tragicky, protože On tragický chvilkama je, a když člověk prostě tomu podlehne a tak prostě to může normálně zakousnout ty jako jako kuna slepici. To, to fakt není žádná legrace podlíhat, jo. Takže já se snažím moc nedojímat, i když mi je pro mě velice těžký, ten, kdo si poslechne můj zpěv. Říká se, že člověk zpívá, že nedokáže lhát. Nevím, že, že se nedokáže tak maskovat, jako když mluví. Tak jako ten, kdo chce vědět, jaký jsem, tak ať si poslechne prostě, co cítí, když zpívám, že? K tomu zmíněnému turné s Karlem Gotem, to bylo v roce 2000, pokud vím, to musela být zase velká změna publika, že jo? Od Vita a Citronu a Craysonu a Damiens vlastně na úplně jiný publikum bylo v tom, v tom hledišti. Jak jste to vnímali? Víš, ono, ono, já vím, o čem mluvíš, jo. tam nebyli hroziči, prostě, že jo, jako. No, ono, těch, jako, vše, všeho dobrýho, tam, tam vždycky. Já si myslím, že jedno, jestli lidi hrozí, anebo sedí a potom zatleskaj anebo jestli se dojímají, anebo jestli to prožívají tím, že to potom vrátí někomu, že, že třeba řekne, a já ti fakt mám rád, jako jo. Takže to je jedno, když tam jsou lidi, který tě mají rádi, kteří jsou šťastní, když slyší něco, co je nějakým způsobem potěší, ať je to hura, hura, a, a nebo, nebo cokoliv jiného pomalého, tak jako vždycky ta odezva přijde kladná. A ten, ten, my vlastně jsme nádoby, který vysíle nějakou energii, a když ji nedostávají zpátky, tak se vyčerpají. Jo? Takže když umělec vysílá, posílá energii, emoci, kus sebe a dostává zpátky tu odezvu, je to krásný, to znamená, když se to spojí, když se to začne násobit, ta energie, tak je jedno, jak, je tam je, jak, jak jsou tam mentálně nastavení lidi. Jestli mají radši si zabláznit a ne, nebo si vyslechnout třeba klasiku, klasickou hudbu. Že jo? Jedno jsem zpívám s Evou Urbanovou, Fantoma opery, anebo Čarovnou noc na festivalu. Jako jo? Vždycky jsou tam lidi, kteří ti bují to tu energii vrátějí a většinou to tak je, jo? že jdeš domů a prostě jsi úplně nabitej. Jsi úplně normálně naprásklej s tou energií, že jedeš, oni jsou dvě hodiny, ty chceš prostě co nejblíž domů, jako nechceš na hotel, nechceš nic. A já to mám vyzkoušený, že dvě a půl hodiny, jako i tři hodiny prostě, jo. ono záleží i na, na, počtu těch lidí. Ta energie se zvedne a normálně nabije. A ten adrenalín tě drží prostě dvě hodiny, vlezeš do auta a můžeš dělat, co chceš, zpívat si. Ale hlavně se ti nechce spát, jo. Takže to jsou takové krásné věci, jde jenom o výměnu energie nezáleží na to. Já si myslím, že tohle tu roli, já jsem nad tím přemýšlel, tohle tu roli toho přecházet od jednoho publika, že o to publikum, hlavně to rokový, je nesmlouvavý. Jo? Jako okamžitě tě označí a, a je s tebou hotový. Za prodanec. Za prodanec. Ale tohle to dokázala fantasticky Lucka Bílá. To začala týma teniskama. Tenkrát jsme spolu hodně kamarádili, jako když zpívala. Mně se strašně líbilo ty tenisky, já mám. Jasně, Petra já mám. Ano, ano. Jo, a vlastně kam jdou lásky mé, jestli znáš? Ano, ano. Kam jen dou, dou, lásky mé. To jsem napsal pro nás dva, pro, mě a pro Lucku Bílou. Jenomže my jsme chodili tady po studiích a nikdo to nechtěl. To jsme byli dva takový vandráci, kteří chodili a prosili, jestli by je tam někdo nepustil. A ona měla tak známých už víc. Já jsem byl u Vitacitu, ale tu písničku jsem si nechal a vlastně jsme ji poprvé zaspívali s Kauberovou citrónu, že jo? A tam mi Pařízek slyšel říká, říkal, to bude hit, to uděláme. A taky byl. Že jo? Později jsem ještě zpíval s Anouká. Že jo? Ano. No, takže to jsem chtěl říct, ty holce, ty bílý se to povedlo, že přes toho Haniga, ona tam, jo, přes toho pana Kratochvíla, že to, tam se to pěkně zabalilo do toho divadílka, ale ona furt vlastně byla u toho Arakainu, furt komunikovala, že jo, jako s tím, řekl bych, podsvětím hudebním, jako jo. Outer grandem, když se tak řekne Arakain, vitaci. Takže ty holce se povedlo si jenom vyměnit bundu a jít zpívat s Arakainem, zrovna tak potom v divadle, v šatech, anebo kdekoliv jinde. To je to, je to myslím, že je výjimečný. Vy jste ještě film Horká kaše tehdy vlastně, že? No a to vlastně... už jsem nestačil natočit, protože kluci už, už jsem byl v Citrónu. Ano, ano. Jo, takže tam se pejřili, co šli, ale já mě už zajímalo jenom Radigast. Protože jsem viděl, jestli ta deska se mi povede, tak, že, že tohle je zlomový. Buď to ta deska bude, bude hit, anebo bude, nebo to bude normální takový. Jo, a vždycky jsem chodil v noci, od Pařížska, od Radima, tomu měl ještě doma studio, kde jsme dělali vlastně demo, do ten hotel, tak jsem říkal, musíš tam dát všechno. Už nejezdila ani, ani tramvaj už nejela, já jsem šel v noci po Ostravě a od něj do, na ten hotel a říkám, každý, každý ty výlohy na té na třídě, prostě hlavní jsem se zastavil, koukám na sebe do toho zrcadla a říkám, musíš tam dát všechno, chlapče. Teď přišla ta chvíle. Jo? A tak, tak jsem žil prostě, myslel jsem jenom na to udělat co nejlepší produkci prostě no a kluci točili horkou kaši, jako to tak je no. A ty reuniony, comebacky, Citronu, Krejsonu, vlastně to jste zmínil, tak nějak, co vlastně v toho, z toho teďka je aktuální? Jako Citron samozřejmě Radim Pařízek zemřel, ale Krejson teď nějak jako funguje, vím, že hráváte akusticky. Tak akusticky to není krejzon. Já vím, že hráváte akusticky a vedle toho krejzon. Akusticky tak. je křížek ano, ano. a krejzon je taky křížek, protože tady více krejzonů. <laughs> Všichni by najednou chtěli po těch letech dělat krejzony, ale ano, krejzon se vrací, abychom jsme společně s fanouškama a s lidma, kteří chtějí slyšet Čarovnou noc a další písničky z té, z té éry, abychom jsme si je zopakovali všichni by chtěli nové desky. A já, já, jsem se o tom bavil s mnoha lidma, prostě v branže nemusím je jmenovat. On říká, všichni chtějí nové desky, ale ve finále přijedou oni chtějí ty staré písničky. Jo. Takže jako nový Crayzon zaspomíná, přes léto hrajem. Dá se říct, že ta letní sezona je obsazená. Já, já ty koncerty nechci hrát moc. Crazy nebude kapela, která se objeví na všech pivních festivalech. Jako bude to, bude to kapela, která zahraje v podstatě jenom tam, jak no, to mám říct, aby to vyznělo, eh, prostě citron. Eh, nebude kapela, která bude každý víkend dvakrát denně hrát, prostě. <laughs> jaký trojáky. No prostě, a to už, to už teďko tam jsou zase dvojáky s citronem. Já jsem řekl klukům prostě, že už to nechci, že třeba akustickou verzi nebo narozeniny prostě, nebo že ještě s, s tím Krejsonem večer dám, ale nechci dva, dva beaty, jako jo. A to taky je to poslední turné. Měli, tam měl, na tom posledním turné měl hrát Crazon s Citronem. A já jsem si vlastně včas uvědomil, že jsem na to, která Prago koncertu přikejvnul, když se o tom začalo mluvit, byl jsem z toho docela i nadšený. A najednou jsem si uvědomil, že bych tam tři hodiny zpíval takovýhle pecky, jako je couvám a jako je, jako je, čarovná noc, nejde vrátit čas, fade out a tady ty věci. A že by to mohlo být i nad mé síly. Jako jo. Protože vedle těch tendencí, že by ten citron, že by ten sem odspíval jako z větší chutí, než ten citron potom z té strany toho citronu, to, to jsem odmít prostě. Jo. Já nedokážu jako tady ty věci dělat. Jo, nějak, nějak špekulovat dvakrát, co je to to. to. Takže jsem byl nakonec rád, že pojede jenom Citron a vlastně s Krejzonem jsme obsadili léto. Jo? A můžu říct, že těch 10-15 koncertů Krejzonů mě úplně stačí přes to léto a že už víc inklinuju prostě do těch divadel. Ta, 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 ta přechodová doba bude trvat několik let, třeba rok, dva, tři, ale že už mý faninky si chtějí sednout, a tam si poslechnout tu vzdálená. Jo, takže pojedeme Marušce, je, má krásný 70 kulatých, jo. Takže moje faninky už jsou od 50 a i samozřejmě v jejich dcery, jo, to znamená, já jsou to. tam, jsou tam i děti, jo, ale mý faninky už si chtějí sednout, takže já počítám s tím, že ten Krejson bude spíš svátkem, kdo bude chtít slyšet Krejson s křížkem, tak to bude svátkem nebude to tak, že to tam naplácám na 50 koncertů za rok, ale spíš si to chci užít a zpívat furt naplno. A mí řevu a více zpěvu. jako, <laughs> proč ne? Když už přijde Big Beat, tak proč ne? Jo? Ale chtěl jsem že se na to strašně moc těším, že i agentura, která to produkuje, má stejný stejný názor na to, že Krejzon by měl být něco jako třešnička na dortu ve vzpomínkách prostě na Anděla na útěku a křižáků. A vedle toho pojedeme prostě na jaře a na podzim divadla kde vlastně zazní všechny ty písničky bez nějakého velkého ataku. Já tam taky, taky stojím a nakonec já to tam musím dát. Že I když se víš, tak říká, ale má to tam ještě, má to tam, má, má to tam ještě. Takže jim udělám tu radost, jo, ale přece jenom je to jako ten Big Beat jako je krásný, ale já už jsem ho přebyt za, za ten život. Takže bych si ho chtěl dopřát. Chtěl bych si ho dopřát tak dlouho, dokávat to půjde, abych to tam zaspíval, protože nemá cenu, když mi to ječet nebude, abych se někde šponoval, chraptěl, že jo. Jako, tak, jsem říkal, ano, uděláme třešničku na dortu přes léto, Crazon. Kdo bude chtít Crazon, ať ho má, ale nepojedu víc jak 10-12 koncertů. Stejně se to tam bude 15. Ale jako chci to udělat tak, jako že se na to budu těšit. Ne, že se uřvu k smrti na dvou koncertech za sebou. Jo? A tak teď už to tam zase s má máme za dva koncerty. Já jsem říkal, tak, no, tak už příště už ne. Tak to, to nebudeme to rušit, necháme to tak, ale já už nechci dva koncerty. Jako, jak to tady, jak se jim, jak se jim tady říká, no jsou tu kapely prostě, které jezdí i tři. Jasně. Prostě, oni se tam nějak vychraptějí, oni se tam je pivo nějaký, a jedou dál, ale i ten můj zpěv není takovej, jo? já se tam vydám, já se tam vydám. Takže já vás, já se s váma loučím, moc děkuju a jestli jsem někomu udělal radost, tak jsem šťastný, jestli aspoň malinkou, tak jsem taky šťastný. No a že jsem někoho vytočil nebo dokonce urazil, tak mi je to moc líto. Já vám všem přeju, aby se vám dařilo, abyste byli šťastný nejen na venek, ale i uvnitř. A víte co? Ten klid, po kterým všichni toužíme, musíte najít v sobě. Nikde jinde ho nenajdete. I kdybyste ujeli až na severní pól, i kdybyste chtěli jít do Afriky a najít tam klid, když ho nenajdete v sobě, nenajdete ho tam. Ani tam. Tisíc mil, pět tisíc mil od tady od Takže se mějte krásně a, a já vám všem děkuju, že, že jsem dostal příležitost se tady takhle krásně s váma popovídat a posílám vám pac a pustil. Ahoj. Já vám každopádně moc děkuji za rozhovor a mějte se hezky na Ale Hele, já jsem ti chtěl poprosit o jednu věc, nenadávej mi. Pojď si potýkat, já jsem Láďa. Já jsem Pavel, těší mě, ahoj. Pavlíku, hodně štěstí. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Jestli se vám pořád on air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál